Takže mám tady káru, je prosinec a vyráží její s tím klienti někam pryč. Je asi 5 ráno tady v Praze. A je potřeba to teda teď všechno uzavřít a napustit vodou, vytopit to, pustit lednici, prostě odzimovat auto, aby si mohli klienti pěkně odjet. Takže základ, jo, přesně. Zimáčky. Pak je důležitý si tady zavřít, aby přesně, když už si tam topím, tak si to tady zavřu. Co je důležitý v zimě mít dvě bomby? Ale důležitý je si doplnit plyn, jo. Což jsem teďko udělal. A pak je důležitý a pomačkat tady ty zelený čudlíky, jo. Tady je druhý. Samozřejmě zjistit si, že mám otevřenou bombu. To je taky docela dobrý. Takže ta je otevřená. Pak tady je ten třetí. Kdyby to nešlo, což teď slyším, že to jde, tak tenhle ten mačka nemusím. Když teda já jsem nemusel ani tyhle, když teď slyším, že to všechno funguje. A to je všechno zkontrolovaný tady. Ty čudlíky se mačkají, aby se otevřel celý ten systém. Pak my musíme sem. Přesně tady. Máme sejtko. To se musí dát sem. Jo. Důležitý podívat se na tu gumu, jestli tam pěkně sedí, protože když to našroubuješ blbě, no tak ti to tady někde poteče. Jo, tady to našroubujem. Pořádně utáhnout na sílu ruky, žádnýma kleštěma, ničím takovým. Pak tady vzadu je taková páčka, ta musí být dole. Jo, takže tady takhle šoupneme dolů. A to máme všechno tady. Další věc je tady. Tady to se musí otočit, že? Musím to otočit, abych tam měl 140, takže takhle to musím otočit, jo? Což je tady. Tady takhle, jo? Takhle to otočím. Tak, doplnej. Víc to nejde. A tím jsem zavřel nádrž na čistou vodu. Takže když tady teď začnu napouštět vodu, tak už mi to nikde nepoteče, takhle pod auto. Pak je důležitý tady vevnitř. Tady dole. Tady to je vyskočení, to znamená, že je to otevřený. Když je to v poloze takhle jako podélně tomuhle, tak je to otevřený. Takže co uděláme? Tady to otočíme a tady to zamačkneme. A je to zavřený. To je celý tady. Teď už si tady jenom pozavírám kohoutky. Jdu to napustit vodou a uvidíme, jestli to nikde nepoteče. Už tady pustil jsem si topení, aby mi to tady topilo. A přesně, důležitý to mít nad 10 stupňů, protože ten defrostventil, co je tady, je udělaný tak, že když padne teplota pod 10, tak se automaticky otevře a vypustí všechnu vodu z auta, aby nedošlo k poškození boileru. Nevypustí to ovšem vodu takhle z těch baterií a z té nádrže na vodu, jo, takže to si člověk musí hlídat. Zachrání mu to opravdu jenom ten boiler. Pustil jsem lednici, doplnil jsem všechny tekutiny. Takže jako odzimování skoro hotový, ale jako už to dělám hodinu, jo? Už tady hodinu topím. A mám tam 11 stupňů. Teče to dovnitř a tady to pod tím nikdy neteče, jo? Nádhera. Jakmile mi to tady ukazuje kilo, tak je dobrý opravdu jít a vypnout tu vodu. Protože tam, jak je ta nádrž na vodu, tak tam je takový víko a ono, když jako tohoto jako přetlakujete, tak má občas tendenci prostě se otevřít a pak vám to tam pocáká jako auto a má tam mokrý věci, takže to není úplně dobrý. Teď jdeme teda zkusit natlakovat celý ten systém. Co znamená, pustíme čerpadlo. Ale nic neteče. Takže to vypadá dobře. Ještě je dobrý se podívat sem. Tady občas to prostě taky teče. No jako, je to takový nevyspytatelný. Ty trubky jsou prostě takový, až jak se to hejbe to auto, že jo, tak se může stát, že tady najednou se objeví voda, jo, nebo tady to občas praská, ale je to všechno suchý, všechno dobrý. Tady můžeme slyšet, jak to tlakuje. A jakmile tenhle ten zvuk přestane, tak otevřu kohoutky, vypustím si vzduch, ve sprše nechám to týct. Pak to nechám týct tady, pak i na záchodě a pak si půjdu projít kolem auta a nechám to týct třeba 10 minut a pokud to opravdu nikde nepoteče z auta, tak to máme napuštěný, natlakovaný a vyzkoušenou těsnost a pak to auto může normálně vyjet.
A do té doby neopouštějte prostě svý bydliště, protože pak vám to někde začne týst a těch 140 virů vám někde vyteče, teď tohle to ještě někde zmrzne pod autem, ale tahle ta příprava není fakt prdel. Ta zeď je z polystyrenu, jo? Ale tady vevnitř prostě to i tak může zmrznout. Čerpadlo se vypnulo, takže to jdeme zkusit. Tak, je teplou. Tady se trošku přito, ať to tady necáká tolik. No a teď to vlastně napouští ten boiler tam dole. A to bude dělat chvilku, no. No, tak to zavřeme, necháme to asi trošku natlakovat. To čerpadlo, když se vypne, tak znamená, že se to natlakovalo a nikde to neuniká. Jako takový první znak, jo. Samozřejmě můžou být někde mikroskopický úniky, na který přijdeme přesně po těch 10 minutách, když to necháme otevřený. No. Nádhera. Tak, tam mi chybí ta kazeta, tu si tam budu teda vrátit. Jo, teď mi to teče tamhle vzadu. Ale to mi vytejká z otevřený odpadní vody voda, kterou jsem vlastně teď nalil do odpadní nádrže. Jo. Takže to není nic závažného. Tak, tady to funguje taky. A tady to otevřem. Je dobrý si to nastavit, aby to teklo do obou. Tak, už to teče do obou. Teď nám to teda všude teče, vevnitř. Je to odizolovaný, tak tady můžeme teda zavřít, vyzkoušet, jestli se to zavře. Výborně. Takže teďko jsme si jistí, že nám to nikdy neteče. Ani uprostřed, ani vzadu, ani z odpadní. Teďko to necháme teda 10 minut jíst. Podíváme se, jestli to neteče někde tady pod lednicí. Tady jak je ten defrost ventil, jestli to někde kolem něj neteče, jo. To už stačí fakt jenom takhle rukou. Všude je to suchý, jo. Všude úplně všude je to nádherně suchý. Vyndat ty žlíky. A podívat se tady a zase si sáhnout. Jestli tam někde, jestli z té baterie, z té vodovodní baterie to někde neteče. Občas prostě se stane, že se to povolí, kor jak je to ze zimy do tepla. Tady opět zase u baterie. Protože tady jsou takovýhle nesmysly, jo, nebo ukážu. Když to kdekoliv teče, je to těma hadičkama, tak je to buď úplně jako tím tady odsaď, tady přímo z té baterie, a nebo se nám už taky stalo, že jsou tady takovýhle šedivý pojistky tady na tom, který se jako sundají takhle. A teď se s tím dá pohybovat. Já teď nebudu dělat, protože mi to neteče. Ale tady tím se to prostě jenom jako zachytne. A ono to má jako držet, no. A má to jako vydržet i jízdu, že jo, a všechny tyhle ty jako elementy. A to se jako moc to jako nedrží, no. Je to takový zvláštní systém. A je to, se tam prostě jenom nandá. Je to tak jako obejmutá ta hadička. A je důležitý sundat tu šedivou věc, namačknout to na sebe a zase jí tam jako strčit, no. A takhle jako ona to pak drží. No nevím, jestli to dává moc smysl, ale takhle to prostě funguje, no. Tak samozřejmě ještě zkontrolovat tady takhle pod postelema. Jo, všude je to suchý. Nádhera, suchý auto. Takže tohle to byla příprava z mý auta.